Oh. Výjimečně jsem se za to... On to tady... Ty vole, já se letla! Ahoj, já jsem Aki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. A máme tady krásný, strašidelný escape a už ta hudba je otravná. Teďka jsem tady chvilku v tom lobby a musím si to dát trošku níž, abych mu vlastně něco slyšela. Bude nás tady nahánět týpek, který má na hlavě svíčku. Cupcake. A hlavu divnou. No, ale to zrovna nevypadá jako cupcake. Ona to má být továrna na cupcakey právě, no. Teď... Tohle možná, ale ta jeho hlava ne teda. No to ne, no. Jsme teda vevnitř. A hele, kdo pak to tady je? Jo! To je oblíbenkyně. To je to pár, že když si na to stoupneš, tak ti to portne do toho obíčka, co jsme hráli u mě, no. Jo, no, hráli jsme, no, s touhletou týpkou jsme hráli Escape Kvendovi a tak trochu jsem jí tam zabagla. Jo. Holka už to tam měla nějaký pomatený. Doha, já tam nejdu. A shift tady, ne, tady shift žádný neto. Jo, tady nemáš ani tu, je, pozor, to za tebou. Super, utíkám, kamže mám utíct, jo, tady díra. Dobrý, já, to co... nebylo až tak děsivý. A co já teď tady s tím týpkem? Já nevím, musíš asi nahnat někam jinam. Za to já nemůžu. Je, tady někdo má skin krávy, to vypadá hezky. Fakt. Zvládnul jsi to už? Ne, počkej. Počkej, ne. Kurňa. Umřel jsi v té reuře. Jo, umřel jsem. A je to fakt docela dost nechutný křik, když tě to dostane. Jo, věřím. Hele, tak já jsem skočila dolů, počkám na tebe. O, zase tady je tenhle ten skvělý zvuk. Tenhle ten zvuk se mi strašně líbí. Asi opět umřel, takže musím mu dát větší prostor. On tam je zakempenej právě. On tam čeká na tebe. Jo, teďko, počkej, já zkusím zabagovat, jo? Pojď, běhni tam, dobrý, no, dobrý. No, vidíš, že jsi to další kulka. Jo, ta kráva je fakt roztomilá. Ta kráva je fakt dobrá. Oh. Oh, jsi dole. Nevím, dobře. Opět jsme v nějakých tunelech a ta hnusná voda pod námi je fakt hnusná. Kanály. Subscribe to Sparkle Pig on YouTube, ok? Ah, lasery, ty jsou naše oblíbení, nebo respektive Vendy jsou oblíbení. No to teda moc ne, no, ale dobře. Ale dost na zajímavý způsob. Kurňa! Už chápu, v čem to je hnusný, když umřeš. Už jsi to slyšela, viď? Jo, jestli někomu vybouchli uši, tak sorry, za to já jsem nemohla, výjimečně. A teď jenom, Makim, já jsem díky tomu upustila mobil. Vůbec ty, bohu, tam vážně ještě nějaký laser? Jo, musíš vyskočit, no. Kdo to měl sakra tušit? No, to nevím. Dobře, tak teďka do prčic. Proč ty lasery jsou tlustý? Takhle to bylo přesně v tom mým obíčku. Já jsem to nedával, Maki to dala na poprvý. Jo, to je pravda. Dobrý, ale teďka to zvládnu. Cože jsi říkala? Že to dám příště. Jako teďko, to až půjdeš, jsem... jo? Jo, teďka to dám. Jasný. Vidíš? Dobrý, a chce se mi pšik. Dobrý, jdeme se pustit nahoru, Vendo, jdem líst. To bylo jenom štěstí, že jsi to dala. Jdem lézt, tady jsme dvě maky v sobě. No právě chci říct, že to mě by... teďka vypadá jak ta stonožka, jak jsme teďka hráli. My jsme právě všichni vlastně to dělali najednou, jakože že jsme všichni lezli najednou, úplně stejným stylem, víš jako. Kurňa! Proč to je takové, no musíš koukat nahoru. Já koukám. Málo, ale mám to. Je dost nepříjemný to, jak jako ona furt to řve. Ne, tady to zase chytá. Fakt? Jo. Dobrý, jsem tady. Ne, já jsem fakt přes něj. Pozor Maki. Dobrý. Podělaný cupcakey. Tohle je takový ten lustr, to byl v nějakým snad filmu. Lustr? Aj dobře ty. No jako kdybyste si představili na tomhle tam špagát, že bude nějaký lustr. Jo. A vlastně to je výtah. Takový tajný. Tajný výtah. Tajný výtah. Myslím, že to bylo zrovna v českém filmu Noc v Karpatech. Tak tam to myslím, že něco podobného bylo. Tak to vůbec neznám. No, znám ten film, ale nevím. Myslím si, že asi ty jsi to viděl asi jenom jednou a se mnou. No, ale ne celý, protože jsem to podle mě usnul. Jo, je to dost pravděpodobný. Jinak, co to tady máme? Hlavně si myslím, že 90% lidí asi ani neví, o čem mluvíme. A to je jedno.
No, jedna do šesté rychlám. Ale to jsou jak nějaký taky trubky, ne? Ne! No. Kurde, zas to žve, bože! Bože, tak nepříjemný. Je to nepříjemný, úplně rve ti to uši. Právě. Jako vlastně, když ty křičíš. Ne. To není pravda. Ale už budu, jsem nahoře. A opět máme tady nějakou dlouhou uličku a taková tepná, dost se mi to jako nelíbí. Minutku, já už tam za chviličku snad budu, teda doufám. A jo, seš. Jo. Ježiš, a jo. Trošku se tady bojím, že tady bude nějaký jak labirint. No, vypadá to na to. Jo. Ale já nevím, kudy bychom měli jít, no. Nevím, asi prostě to zkusím. Ale tady to vypadá, že by to možná mohla být správná nějaká cesta. Že to vede někam, jakože kde se to mění. Jakoby ty barvy. Možná. Že tam jako to světlo. Hele, tady že by? Tady je růžová, tak jdem za růžovou. Jo, zelená. Jo, jo, hele, správná jo? Cesta. Naši kulka. Oh. Výjimečně jsem se za to... Tady... Ty vole, já se letla. A ještě i ten dřev, co? No, ty jsi tam stojíš a najednou to tam prostě vběhlo, to bylo fakt hnusný. Maki, já jsem to taky asi bugnul. Ne. Maki, pomoc. Můžeš, počkej, tak běž dál. Běž od toho dál, ať to za tebou neběží. Dobře, už to nejde. Bože. A ne, blbý, že to je hned tady na začátku. Dobrý, tak jsem rád, že jsi to odtáhla. Já ani nevím, kolem běžet, asi dáma pravděpodobně. Do ohýnku. Nebo to je ven? No, ano. To je ven. No, Vendo, teďka jak se k tomu dostaneš? Já tady schválně budu stát. Ty smečku. Ne! Jak se dostaneš? Vypadni. Dobrý, mám to. O, wow. Škoda. Wow. Proč tady máme zase dlouhou uličku? Neříkej mi, že to je už zase konec. Jako vypadá to teďka hustě. No teda. A vlastně tohle je ten začátek a my jsme tudy blazali, nebo předtím. Fakt, že jo? Ty vogo, ne. Tak to mě třeba trochu mrzí, že to nebylo trošku delší. Je pravda, že toto je taky fakt jako hodně krátký obíčko. Hodně krátký. Škoda. Hele, tady nějaký něco na těch. Co tam máš? Něco se ztratilo. Jo. Dítě. Jo, počkej, tady je napsáno, že se ztratilo dítě v Cupcake Cake. Factory 1965. Dobrý, to je celkem dost dlouho. To teda. Dost dlouho. Začubem. Jako jo, no. No nevadí, jako, trošku mě to mrzí, ale co se dá dělat? Právě, jako, mohlo by to být delší prostě, no. Máme radši a třeba, delší, no. No, jo, a třeba to, jakoby, vlastně, jak se to jmenuje, jak ti to, jakoby, právě dá do toho jiný obíčka. Prostě a. Ten port. Tak by dala spíš sem na konec, než na začátek. A to je pravda, no. Tý hry, jo. Ale ono je možný, že třeba ten týpek se bojí, aby to třeba vůbec ty lidi dohráli, tak by to dal rovnou na začátek. Taky to. Tohle ani nehrajte, to nemá cenu, běžte už na tohle. Je taky možnost, taky možnost. No, ale bohužel, tady to končíme. Škoda, že Venda trošku víc nezařval, třeba příště. My se uvidíme jako v další videa. Příště snad bude křičet víc. My se uvidíme v další videjka, takže se mějte krásně a čus.